Vánoce už klepou pomalu na dveře a tak vám náš kuchařský tým, který vás zdraví ze Střední odborné školy gastronomie, turismu a lázeňství AHOL, připraví vánoční menu. Je tady se mnou Honza, šéf kuchař a také pedagog samozřejmě a jeden z jeho talentovaných žáků Max. Společně vytvoříme vánoční jídelní lístek, který bude lahodný a přitom lehoučký. Bude se samozřejmě skládat z polévky, krémové, hlavního menu a také lehkého dezertu. Vybrali jsme krémovou rybí polévku a Honza nám teď řekne, proč právě tuto. Protože tady ta krémová polévka je velice jemná, taková příjemná. Někomu vadí trošičku takové ta výraznější vůně po té rybě, ale my jsme to tady zjemníme to smetanou, máme tady kořenovou zeleninu a ta polévka je velice fajn a chutná. Co k ní potřebujeme? Litr vody, máslo, sůl, hladkou mouku, kořenovou zeleninu, pohorek, cibuli, smetanu a samozřejmě koření. Bobkový list, černý pepř, nové koření a muškátový oříšek nebo květ. A ty naše ryby budou mít dnes dvojí úlohu. Maxík nám je bude filetovat a ze zbytku uděláme základ rybího vývaru. Máme tady lína a mořského vlka, který je teda výborná mořská ryba a Max nám teď udělá filety a ze zbytku použijeme vývar. Tak pusť se do filetování a my mezi tím nakrájíme... My se, Marcelko, vrhneme na zeleninu. Takže nařízneme rybu za ploutví, nikoli před, protože bychom potom nemohli pokračovat. A jak ji nařízneme, tak jdeme od hlavy až k ocasu a kopírujeme kostru co nejvíc, aby se maso vlastně oddělalo od kosti. Takže kopírujeme. A u ocasu, jak skončíme kousek od ocasu, tak propíchneme skrz a protáhneme. A potom opět kopírujeme, až dojdeme ke konci. Opět zařízneme za ploutví a jak zařízneme, tak si vezmeme větší nůž a uřežeme hlavu. Když nám to nepůjde uřezat, tak klidně můžeme zatlačit nebo bouchnout do nože. A potom opět pokračujeme stejným stylem, kdy zase začneme za hlavou, začneme řezat a kopírovat kostru, dokud se nedostaneme k části ocasu a znovu propíchneme a projedeme. Potom opět se dostaneme vlastně na druhou stranu a máme obě dvě filátka. Odpad nikoli nevyhazujeme, ale můžeme použít do vývaru. No a my už máme mezi tím zbytky do vývaru. Takže přidáme tam kořenovou zeleninu. Marcelko, poprosím tě, ještě tady dám tři kuličky nového koření, špetku toho celého pepře, dva bobkové listy. Mm-hmm. Osolíme to, zalijeme to studenou vodou a uděláme si takový základní vývar. Ještě sem samozřejmě přijdou ty mrkvičky. Ano, dáme tam ještě mrkev, pórek a osolíme to. Asi takové kousky. Perfektní, úplně super. Osolíme a pomalinku dáme, vaříme zhruba ten rybí vývar, není vařit nějak teda dlouho, zhruba 45 minut a budeme pokračovat na tu krémovou polévku. Super. Takže teď malá rekapitulace. Maxík nám udělal 4 krásná filátka, na které se úplně srdce směje. A my s Honzou jsme tady vyrobili... Máme už uvařený vývar rybí, který si předsedíme a budeme pokračovat dále na krémovou polévku. Dobře, takže doděláváme nyní tu krémovou rybí polévku. Tady už máš máslo. Máme roztopené máslo. Marcelko, poprosím tě o nakrájenou na kousky kořenovou zeleninu. Děkuji. Ano. Takže teď si na másličku osmahneme kořenovou zeleninu a trošku pórku. Odestujeme zeleninku, zaprášíme lehce hladkou moukou a zalijeme rybím vývarem. Tak, zeleninka je orestovaná, Honzo. Tak, to nám úplně ideálně stačí. Zaprášíme lehce hladkou moukou. Mm-hmm. Lehce zatáhneme, zarestujeme. Takže děláme vlastně něco jako máslovou výšku, ale s tou zeleninou. S tou zeleninkou, mm-hmm. Perfektní. A teď zalijeme tím přesezeným rybím vývarem. A budeme ještě dusit zhruba 15 minut úplně do měka a pak uděláme krém. Až nám zeleninka v polévce změkne, tak já to začnu mixovat a potom tě poprosím, Marcelko, aby jsme zemlili smetanou. Musíme to velice důkladně rozmixovat,
můžeme, pokud bychom si nebyli jistí, můžeme ještě přepasírovat přes sítko, přes sedík. A je to úplně jemné. Má to být prostě krém. Ano. Máme krásně rozmixovanou zeleninku, nemusíme Marcelko ani pasírovat přes sítko, máme to krásně hladké a jemné. Máme tady nakrájený pórek na takové malé nudličky a mrkvičku, kterým tě hezky ozdobíme. Bude to krásně vonět, ale to má. Takže to takhle hezky orestujeme, ať se nám to tak pěkně... Krutonky jsou taky připraveny. Já bych poprosil Marcelko trošku soli, jestli budeš tak hodná, děkuji. Lehce, tak jenom ještě posolíme, super. Zarestujeme a budeme vydávat Max ještě, která opraží ty krutony. Ty kulaté, naše sváteční. Naše sváteční, takové hezké. My, pánové, můžeme slavnostně servírovat. Tak jdeme na to, Marci. Tak. Orestovaný pórek. S mrkvičkou. S mrkvičkou. Kousek rybičky. A teď to jsou ty naše, jak říkám, sváteční krutonky. Máme tam teda ještě použitý kousíček té rybky v tom vývaru udělaný. Zakápneme pár kapičkami olejem a můžeme podávat. Tak, a je to tady. Polévku máme hotovou, tak se pustíme do salátu. Salát je velmi jednoduchý, velmi lehký a je to recept Honzovy babičky, která má letos krásných 99 let. Ano. Co k němu budeme potřebovat? Tak v našem případě máme fialové brambory, salátové, ale můžeme použít i normální, šalotku, ocet, olej, dižonskou hořčici, sůl, cukr, žloutky, a ještě potom vmícháme petrželku listovou. Nejprve asi musíme dáme vařit brambory. Marcelka, ti poprosím, děkuji. Tak. A vaříme je do úplně ne rozvaření, ale do měka. Takže zhruba 15-20 minut podle množství. Brambory máme nejen uvařené, ale oloupané. A teď už budeme tvarovat na salátové kousky. Ano, a nekrájíme je na tenké, takové půl centimetrové plátky, necháme Maxovi. Max nám to tady dá do mísy a my už, Marcelko, začneme dělat takovou tu zálivku. Máme tady v tomto případě řepkový olej, přidáváme nakrájenou najemnou šalotku, budeme restovat, ale jenom to spěníme, žádné velké smažení. Tak. Jedeme a teď řekni, Honzo. Takovou velikou, babička, jak se říká, dávala plnou lžíci. Super, tak. Perfektní, klidně můžeš dát ještě trošičku. Ještě trošičku. Výborně. Tak, je to Dijon. Lehce to tam takhle zarestujeme. Poprosím tě, jestli mi přidáš trošičku soli, cukru. To tak. Tam všechno dáme. Sůl, cukr. Perfektní. Soli opatrně, protože dijonská hořčice, jak je známo, je dosti silná, slaná. Mm-hmm. Přidáme, nebudeme šetřit, chceme mít takovou sladkou kyselou zálivku. Ano. No, takže dáváme, pokračujeme octem, zalívujeme. Kolik? Můžeme dát ještě super, perfektní. Tak. A teď to prostě lehce spojíme, zahřejeme, lehce provaříme, přidáme ještě trošičku pepře, ať to má říz. Marcelko, poprosím tě, jestli budeš tak hodná, podáš mi žloutky. Ano, a chceš to sám, nebo ti to mám? Klidně to můžeš, nesmíme to ještě vařit. Věřím. Dobře. Tak, výborně. Teď to necháme trošičku odležet. Přidáme čerstvě nasekanou petrželku a vmícháme těch brambor, které máme tady v toho ty fialové, takové hezké sváteční. Tak. Já tam teda přidám trošičku té naší zálivky. A nejlépe necháme odležet aspoň třeba pár hodin, ale když můžem, tak bychom to mohli nechat přes noc. Pak budeme připravovat rybu poširovanou. Maxík už nám připravil krásná filátka a Honza si nechal
trošku vývaru. Co jsme chystali, krémovou polévku, přidali jsme tam trošičku bylinek, petrželky a kopru, mi nám kopr nevadí. A přidáme ještě něco kyselého, trošičku bílého vína a lehce provaříme. Vložíme tam to filé, ale děláme to pod bodem, spíš to tak táhneme. Čili budeme pošírovat rybí filátka. Ano. A pošírování, minule si vysvětloval konfitování, pomalé pečení v tuku. Přesně tak. A pošírování je naopak táhnutí pomaličku pod bodem varu. Pod bodem varu, čili max těch 90. 95 je úplně strom, aby nám to prostě nevřelo a nepotrhalo nám tu rybku. Ano, teď jsme svařili trošičku vína, takže teď už to dáváme de facto. Teď už je odvažili jsme to a máme tady takovou klasickou lopatičku, vkložíme tam ty filátka. Musíme dávat pozor, aby filátka zůstala u sebe, přesně, že? Tak. Je tady ta varianta, je vhodná pro lidi, proto jsme to udělali takové trošičku fresh, že je vhodná pro lidi, kdo má třeba problémy se žlučníkem, nemůže tak smažené, tak i ryba se dá takto velmi chutně upravit. Je velice dobrá, bude ochucená tím silným vývarem, vínem, lehce nakyselkává. K tomu podáváme ten bezmajonezový bramborový salát a bude to super. No a jak dlouho to trvá u takových filátek, které jsme měli? My je máme poměrně tenké, 5-8 minut. Můžeme podávat. Rybička se nám lahodně dopošírovala a vy se podívejte, jak by mohl vypadat váš sváteční vánoční talíř štědrovečerní. Já to dám teda, ten bramborový salát dám do takového tvořítka, ať to má nějaký tvar. To myslím, že je něco, co by si klidně mohli pořídit. Je to už dostání v každém, naši diváci, ano, i doma. V každém větším obchodě. Tak, Max nám tam dá rybičku. Marcelko, tebe můžu poprosit ještě takové o dekorace nahoru klíčky. Ano. Tak. Takže lehká a lahodná. Když jsme s Honzou uvažovali o moučníku, shodli jsme se, že o Vánocích je tolik sladkých dobrůtek, že náš moučník bude lehký, stejně jako celé menu. A proto je tady ovocný salát. Ano, máme tady ovoce, co kdo má doma. V našem případě máme hroznové víno, kiwi, jablíčka, ananas, pomeranč. Máme tady pomerančový likér, který nám to tak hezky ovoní, med, limetkou, to zakápneme trošičku, to okyselíme, osvěžíme a potom uděláme takové nočky z cukru a mascarpone z ořechy. Teď si musíme ovoce nakrájet na drobnější kousky, například hroznové víno na půlku. Ostatní na kostičky oloupeme a vlastně krájíme, děláme salát. Tak, ovoce máme na kostičky nakrájené a teď přijde ten šéfkuchařský majstrštyk, že to půjde vychutit. Dáme tam trošičku, ať to není tak kyselkavé, dáme trošičku medu, přidáme limetku a ještě bych tě, Marcelko, poprosil, jestli budeš tak hodná, a přidáme tam trošičku čerstvé máty, která nám to tak příjemně osvěží. Já zakápnu ještě nakrájet, trošičku jenom limetkou. Tak? Nakrájet, nasekáme to tak, jenom i najemno. Mám tady pomerančový likér, kterým to taky tak vánočně už osvěžíme. Ovoníme, takže ho tam taky trošičku se nebudeme bát dát. Teď to všechno promícháme s tím medíkem, limetou a necháme to odležet chviličku v lednici a připravíme si mascarpone. Super. Salát máme už odleželý, schlazený v lednici, dáme ho zase do takového nějakého tvaru, nemusíme. Vylepšený limetkou. Máme tam limetku, med, mátu a takový likér pomerančový na vůni. Dáváme to do tvořítka. Max udělá nočky s mascarpone. Přesně tak. Tak a přichází moje chvíle. Ano, Marcelko, ozdob tou takzvanou mochyní nebo fisáli se tomu říká. Dáme tam ještě na každý pár oříšků a máme krásný zdravé, vitaminová bomba a ještě si pochutnáte náš vánoční ovocný salát. Salát s nočky z mascarpone a ořechy.